Servus a vítejte. Po 5 urputných hodinách... No dobře, tak to netrvalo ani 10 minut. Mám teda hotovo, jsem zase zpátky, kde jsem byl, nebo kde jsem skončil poslední epizodu. Nechci. Já jdu za Guildmasterem. Dobrý. Pardon. Dobrý, tak jo. Ty vole, meč mám větší, než jsem já sám. Tak jo, tak si jdem poslechnout, co nám řekne u vodopádů. Takže sílu, vůle, jasný. OK, takže dvě různá kouzla pomocí levého tlačítka, pravého tlačítka. Chceš levou blesk, levý shift a levé tlačítko. OK. Aha. Co? OK. Sešli prohodit cíle. Přidrž mezerník a pusť. Dobrý. Ale... Ale... Se točí jenom ta... Do prčic! Jo, sorry, trenére. Ne. OK. To si píš? Chceš pokračovat další výcviku i hrát si. OK, takže zpátky. Tady tím teda můžu běhat a já jdu počkat. Truhlička. Albionský lid ukládá své poklady občas, však někdo použije truhlici zvláštní, odemknu pouze určitým počtem stříbrných předmětů. Jo, počkat, já bych se stejně neměl brát. Ne, díky. Já bych se stejně asi neměl brát tu. Whisper, tak jdem. Tak jdem, holka. Se bych si asi neměl brát nebo krást. Z... O, kruci. Jdeme si mout. Díky. Ty vole. To je banda neschopná. Do prčic, ty blbečku. Díky, že jsi přišel blíž. O tom se nikdo nesmí dozvědět. Počkej! Počkej, jak se tam... Můžu dostat? Hej, kam jdeš? Hej, do prd... Já jako s ním nemůžu. Co tam mám? 3... 2... Co 2, vole? Jako si musím zpátky, no. Tak nic. Tak asi... Už nic tady neudělám. Kromě toho...
že jsem sejmul pár banditů. Jestli byli z bandy těch kreténů, co vypálili moji vesnici, tak o to líp. Ale do prčic, já budu se fakt změnit, ty vole. A kurva... Jo, tady je... Hej, pašuku! Já musím počkat, než... Ty vole, tady zas lidí, uhni. Co ty? Vrabčáky! Střílet vrabčáky! Zabijet nebohý vrabčáčky? Hej, že jo, vole, blbečku. To by se ti líbilo, co? Tak, kámo. Jo, tady seš, dobrý, jdem si pokecat tady. Jo, počkat. Tamhle to je ten běh, tak moment, hele, zpátky, já jdu. Já vím, vole, no, tak jsem to posral. Do pr... Pokud se dostanu odsuď. Do prčic! Jo, tudy. Tak, počkat, tady to je... No, please. Tady to je s těma, vole, běžeckýma, na to ti seru, vole, nějaký bráně, když mi řekneš, kde je ta brána, ty píčusy. Jak mám asi, ty vole, zjistit, kde je nějaká brána, ty mám rde skurvenej, vole, když mi neřekneš, kam mám běžet. Jo. Počkat, tady ještě něco. Tady je něco ještě. Aha. A počkat! Heleme se! Hej! Kámo! Jo, to prčic, tady. Ne, shift. Kurva. Právě si objevil démonické dveře. Aha! Co? Co? Počkat, to znamená, tady jsou démonické dveře. Tady jsou démonické dveře. Tak moment. Tak to zkusíme. Hej, kámo, blbečku, vole, uvidíš, vole, že jsem dostatečně... Jo, počkat, tady musím. Uhni. Vrabčák! Vrabčáček! Stojí to za těch 5 babek? Ne, nestojí. Sorry, kámo. Dobrý, jdem na to. Jasný. Okidoki. Ty vole. Ty pičo! Prostě nic neřekne, vole, píčus. Hele, kolik máme? 35, ty vole, musím tam být do 25. Uhni, nemůžu, ty vole! Jsem tady! Takhle běž, kurva! Takhle... My se podíváme na sochu. Tak, uhni, blbečku! Uvni, blbečku! Jsem tady, pičusy! Super! Ty vole, dobrý! Tak jo, jdem za šéfem. Jdem za guildmasterem a podíváme se. Ale na druhou stranu, do prdele! Podíváme se... Hele, vrabčáčky zabíjet nebudu! Beer? Pivo? Vy tady pijete v cechu pivo? No tak to chci pryč okamžitě, ani hovno, vole. Nebudu někde, kde se pije pivo jako v národní, jako hlavní nápoj. Asi jo.
OK. To s... Ke kládě na kopci. Okidoki. Ty má, hlavně budu muset asi tyhle nějakým způsobem vyřešit to ovládání, protože to je tak na píču. No, i když zatím to necháme, a hlavně nevím, jestli vůbec... Nerad bych tě zranil. OK. Hej! Ty vole! No, super. OK. Počkat, takže takhle. Kde se ještě pošupuju? A tamhle. Hej, no prčic! Tak jo? Ještě, že mám neomezený... tak jo, to je super závěrečná zkouška, ty vole. To je super závěrečná zkouška. OK? Do prčic, kde seš? Hej! To je fakt super, ty vole, zkouška! Počkej. OK, to mě nezajímá. Díky. Co tady můžu udělat? Už vůbec nic. Super, takže dostanu pečeť. A hotovo, jo. Co tam bliká? No, to je jedno. Tak. Okidoki. Díky. OK. O. Okidoki. Takže jdeme sem. Jasně. OK. F-
fyzička, počkat. Představuje sílu. Berem tohle, jasný, berem. Tady už nic nemůžu, že ne? Zrušit, nechci zrušit. Dobr! Nevadí. Počkat! A jak... Počkat, takže úspěšně si dokončil výcvik, super, lektvar vzkříšení, vzkříšení lampa, lektvar zdraví, jablečný koláč, odměna, bla, bla, bla. Zkušenosti, nevadí. Tak, ukládání, super, mám to teda uložený. A jdeme... Chceš-li se zhostit, použij stůl s mapou. Poslání jsou zvýrazněna, jasný, tak. Takže takhle. A teď shrnutí. Vosí hrozba. Berem vosí hrozbu. Přijmout úkol. A jdem na to. Podle ukazatelů. Jo, počkat. Kterými máš z mapy víc, se snadno dostaneš na místo určení. Kdykoliv aktuální pověření můžeš zobrazit. Takže tak, jdeme. Jdeme tudy. A jdem na vosí hrozbu. Naschledanou. Mistře cechu. Tak, kolečko myši, jasný, pokud pohled přímo na hrdinu, nechci, pro skutečně detailní pohled H, pitovným H, tak počkat. Ty jsem... Počkat. Jo, dělej. Vždyť jsem tady, ty vole. Kam běžíš, ty vole? Jo, tady, aha, tak jo. Dobře, musím, nebo zachráním je, snad všechny. To je ale velká vosa. Ty vole. Ty vole. Odměna, pobyj všechny, vosy. Jasný. Počkej. Díky. Uteč, holka, uteč. Nevadí. Nevadí. Ženská bláznivá, nepeď se tady. Lektvar vůle. To tady ještě někde musí být. Nějaká vole královní. Do prdele. Ty vole! A co je tady ten... Ty vole! Jakým způsobem ale... Ti do prdele! Víš co, pičo? No tak, ale... Tak ty máš ty peče! Jak můžu? Ten zářivý meč, ty vole, něco tam bylo, vole, nějaký... Hele, počkat, vosí, jo, nějakou hlavu jsem získal. Hlava vosí královny. Odměna cechu, získané zlato, reputace navíc 76. Super! Super! Tak, tvá pověst se zlepšila. Oslava tě, také se tě bá. Chceš-li svou pověst ještě vylepšit, plní úkoly, ukazí cílem své trofeje, snaží se vykonat co nejvíce hrdinských činů. Jo, dobrý. Tak, co tady máme? Říkaj Chicken Chaser. Tyto sluneční hodiny mají připomínat nejslavnější vítězství z bitvy krvavé sklizně. Tak, bohužel těmhle těm jsem pomoc nedokázal.
OK, tak co máme tady? Heleme se, to si beru. Koláček si beru taky, ten by se tady zkazil totiž. Tak. Jablíčko beru, protože... Cože? Našel si kartičku s účesem. Aha, tak to se budu muset tady projít úplně všechno. Tyva, budu mít jablek v kapse, ty vole. Ale blbost, jsem to. Tak, kartičku s účesem, dobrý, tak jsem našel... Tak tady asi už z toho nic nevymyslím. Proč mi volají ty vole jako chytač slepic? Proč mi říkají chytač slepic? To bude muset nějakým způsobem změnit. Tak, tohle máme. Jo, tamhle bliká. Počkat, tady mám nějakýho zeleného. Tady je něco. Jo, tady to. Počkat, co seš ty zač? Není to tamto? Co? Ačkej, já si musím poslechnout i tohodle, kámo. Pomůžeš žebrákovi? Jo, tomu pomůžu. Počkat, nezapomeň vlem sledovat položky. Tak počkat, tady ne. Jo. Jo, tohle je ono. Tohle je ono. Já jsem si prostě jenom, stačilo si jenom prdnout. Takže až budete chtít zbalit holku, stačí si před ní prdnout. No, nevím, jestli to bude fungovat na holky, jako na tohohle toho hrdinu, ale třeba jo. Počkat, co pak je tohle? Socha někam konkrétně ukazuje. Tamhle. Vidíš ještě tu sochu? Co to? Kamenný újezd. Výletní místo. Velký hvozd. Ne, kam jdu tady? Vstup do velkého hvozdu. Já musím zpátky, nebo ne, nemusím zpátky. Tamhle mám zase zelenou, teda zelenou, blikající v ikonku. Takže jdem sem a uvidíme, co tam bude. To je nějaký... Vole. Počkat, tady jsem... Tam mám jít? No asi jo. Nejspíš teda. Jo? OK. To by šlo. Díky. Já tady mám něco. Jo, tady seš, kámo.
vole. Neboj se. Ty vole, to je keců, vole. Automatický uložení. Tak, že... Moment, tady mám... Co chceš... Tak jo, no. To bude zase nějaká, vole, blbost. Jděte do... Co to? To bude zase nějaká blbost, vole. To bude zase nějaká blbost, ty vole. Samozřejmě. Takže houby. Jaký houby? Co chceš? No ale... Aha. Jaký houby? Kde je nahoru? To prdele, vole. To je tak na dovednosti hrdina. Tady hrdina. Úkoly. Aktuální. No. Počkat. V ujezdeckém počkat. Přístavu si promluv s čarodějnicí. Přístav, to je tamhle, ne? Nebo měl by být? Někde u vody. Přístav by měl být někde u vody. Předpokládám. Jap, to je ono. To je ono. A tady je ten děda, který mi chce nabídnout tu holku. Tak. Jo. Jak to víš? Aha. Super. Super, takže najít houby, vole. Hm? A tady ten, tohle byl ten pošuk, co mi, tady to byl ten úkol, co mi nešel udělat, ale vůbec. Já jsem měl to, co požadoval a on to prostě nepo... Ne. Super. Jasný. OK. Dobrá, takže potřebuji toho. OK, tak. Takže tady nic a kam musím na nějaký. A jak to označím ten úkol, ty vole? Úkoly, aktuální. Ačkat, prozhlédni se po celém Albionu. Aha.
Super, ty vole. Tak to asi nic moc nevymyslím, ty vole, tady. Tady potřebuju nějakýho toho, nějakýho kadeřníka. Počkat, tady se podíváme. Tamhle se podíváme. Tady to nic, tady nic. Hej! Co? Ačkej, hej! OK. Ano, to jsou ty vládnoucí čuráci. OK, tak fajn, takže tady knížky. Tak, co pak máme? Můžu to přeskočit, já nemůžu skákat, vole. Já nemůžu skákat, vole. Tak, tamhle mám další dvě. Zelený. Tak, tady. Hej! Počkat, co to je? Aha, dobrý, tak to není ono. Co to je? Já tady se můžu vyspat, to taky nechci. Tady asi taky. Vydrž, vole. Já tady do hospody. Je tady. Díky, nechci. OK. Já jsem svaloval už, ty vole, možná větší než ty, kámo. Tak, tady se podíváme, co umí tenhle ten. Víte, je Pexeso. Zkusíme. Sázka. Tak to dáme. Tak dáme pět, vole. Tak. Ty vole, co to kurva? 8-3. 6 eso. Král. Super, 9-8. Královna 9, tady to bylo, ne? 9-9. Eso. Do prčic, tady bylo. Kurva, 8. Ty ve, kdy bylo to eso? 6-3. Eso. 3-3. Do prčic, ty vole. Ty vole. Já to dokážu. Já to zvládnu. Tak. 6-9. 10-5. 5-5. 8. Král. To není ono. 6-6. 10-10. Do prdele, vole. Eso. Ty, měl jsem někde eso. Ten byl tady. Ten byl tady. Eso, yes! Super. OK. Jo, dobrý, stačilo mi. Tak. Zvládl jsem to, nebo dostal jsem zpátky prachy. Tak, a tady se podíváme. Jo. Ble. Tak nic, tak asi musíme pryč, ty vole, nebo pryč. Jo, tady. Hele, dej sem portály, jasný. Chceš-li se teleportovat, stačí vkročit do portálu. Dobrý, takže sem. A já jdu, ale do prčic. Jak to, že? Jeden obchodník. Jo, počkat, cech hrdinů, tady.
Teleportovat se. Já, hej, on mi nevrátil bouchačky, ty vole. Já jsem si nevzal bouchačky zpátky. Kurva, vole. Tak to je průser. Co seš zač? Ty kráso. Počkat, to znamená... OK, moment, ale já jsem chtěl, jo, tady to jsem chtěl. Tak, zkusíme tohle. A teď jak to funguje, ty vole, síla. Fyzička. Jo, vezmem fyzičku. Tak, počkat. Zdraví. No, možná jsem si to měl zjít do toho zdraví. Stojí 400, to prčic. Tak, je tady zpátky. Přesnost. Nope. Vůle. Nechci. Dobrý, takhle to stačí, já to zatím budu dávat do síly. Tak, a co teď? Já musím sem. Ty vole, teď... Takže sem. A... Co tady? Hej! Tady seš. No ale... Co? Tak co mám dělat? Takže zase mám si vzít jako jiný úkol u té mapy. Asi jo, takže budeme řešit tady to. Tak fajn, tak co se podíváme? Ochraň sadařství, útok na sadařství. Pomoc strážným ochránit sadařství. Přijmout, vole, žádný chlubení nebude. Tak, ukládání hry. Hej, ale do prčic! Já musím zase ven. Hele, zkusíme ještě tenhle úkol. Já budu muset nějak dořešit to s tím ukládáním, protože bych nechtěl, respektive nerad bych, abych to zase musel všechno dělat 80krát. Tak, tady máme nějakýho zeleného bodíka. Co to? Co? Aha. Co tohle? Ježiš. Tak. Vydrž. Stříbrný klíč. Našel jsi z zvláštních truhlic. Jasný, nevadí. Takže dobrý. A já musím tamhle zpátky, nebo takhle. Vrátím se zpátky do cechu. Zkusím teda tu houbu. Kurva makej. Zkusím teda tu houbu najít u těch dveří, u toho jezírka a uvidíme, co to...
Co to, kdo to... To není ta Whisper, nebo je? Počkat, no... Multiplikátor ti umožňuje zvýšit zkušenosti, až bitvá získáš. Na obrazovce, čím větší újmu nepřítel způsobíš, tím vyšší multiplikátor bude. Snaž se jenom stále zvyšovat. Jasný. Tak. Do prčic! Kurva. Hej, tady něco je? Není. Hej, kde jste mouchy? Teda mouchy. Hej, uhněte! Nechte ho bejt! Nechte ho bejt! Tak, jak to, že ale funguje? Respektive, jak to, že... Hej, počkej, kámo. Cože můžu? Počkej. Obchodovat. Podle kastrolu to máme. Počkat, pleš, standardní vous. Hladké. Knír v kupeckém stylu. Já si nejsem jistý, ale tohle to možná budu potřebovat. Ale jakoby zatím to nevím, jo? Takže nic kupovat nebudu. Zatím nic kupovat nebudu. Hej! Jedna. Dva. A to prdele, mouchy blbý. Uhni. Kde ta tady je nějaká moucha ještě. Počkat, ještě tamhle. Ještě tady je jedna moucha. Počkat, co je tady? Super, lektvar zdraví. Kde seš? Tak, hotovo. A jdeme dál. Tady už nic neslyším. Respektive, žádný bzučení neslyším, tak. Tady to je ten prodavač. Nebo kupec. Jezero, tak. Ty vole, já budu muset zase projít 85 těch lokací, vole, abych se dostal tam, kam potřebuju. To říkám. Ne. Pět. Super. Tak to není ono. Hej. Tak. Dobrý. Ty vole, jak to, že... Jak to funguje s tímhletím, ty vole? S tím zářivým mečem. Jestli jako můžu... Nevím. No, to bylo super. To bylo super. Tady je ještě jedna, vole, takže to taky sejmu. Seš! Když mi zazáří meč, tak tam musí být přece nějaký něco, co... No, zkusíme, budem zkoušet. Ty vole, kdy se tam kurva dostanu, vole. Tak, zkusíme ještě... Počkat, sadařství, no, konečně. Konečně jsem tady! Tak, ukládání, automatické ukládání, takže když to... Tak. Jaký kameny? Kurva. OK, a co mám dělat já? Všechny je sejmout? Všechny je sejmout?
OK, tak jedem všechny sejmout. Počkat tady. Hej. Ježiš. Do prdele. Jakým způsobem? Hotovo. Jo, není hotovo. Do prčic. Tamhle je nějaký pošuk. Tamhle se dostal nějaký pošuk. Tak, díky. Tak, co dál? Co teď? Tady s tím si promluvit. Hej. Do prčic. Další, jo. More bandits. On se vypařil. Vem si bouchačku. Kurva, vem si bouchačku. Jo, on má luk, ty vole. Ten pošuk má luk. Jak to, ty vole, ale co tady s tím? Počkat, mezerník? Ne, mezerníkem. Tak, dobrý. 3 ze 3. Co teď, jako? Prčic, vole. Počkat, zkusíme takhle. OK, tak nic. No tak, ti do hajzlu. Do prčic, já nemám život. Já to musím se podívat na to. Tak, hotovo. 3 ze 3. Jo, jako ty kameny, jo? Co? Ne? Měl jsem? A co když se k tobě... Útoky si zvyšuješ bojový multiplikátor i zvláštní ostrou ránu. Jakmile se objeví a zbraň obklopí fialová pravé myšítko. Aha. To řeknu, ne? Sypiš. OK, vydrž. Do prčic. Počkej. Ho, moment, já vím. Hrdina, nechci osobnost, já chci dovednosti, ne, inventář, tady. Inventář, věci, zboží, borůvkový koláč, použít. Tak. Do prčic, kurva. Ačkej. Já vím. Počkej, já to musím, ty vole. Inventář. Věci. Zboží. Vezmem si jablečnej. No a videa. Ona se dala na špatnou stranu. Hej! Hej. Tyba, kolik jí zbývá? Kde má nějaký život? Je to ona. Tak ona... Dobrá. Tak. Takovou brož, počkej, takže ukládání hry je automatický.
Já se teda vrátím zpátky. Jo, tady něco udělám. Takže G. Dobrý, vracím se zpátky. C hrdinu, teleportovat se, dobrý. To by neměl být problém. A vezmu nějaký... Hele, vezmu zdraví. Vezmu zdraví. Já teda doufám, že se mi to uloží správně už, ty vole. Tak, vezmu si sílu a vezmu si zdraví. Ty vole, bych mohl ještě odolnost, jo. To si taky vezmu. Zdraví. Ačka, vezmem zdraví, nebo odolnost, ne, vezmu zdraví. A ještě jednu, tak. A dáme i tu odolnost. Počkat, já můžu? Počkat, jo, nemůžu. Do prčic! No tak. Jdem to znova. Tak, sílu. Jo, tady už nic nemůžu, aha. Tak, přesnost. Rychlost. Určuje, kolik si mrštný a bitý. Rychlost, jakou střílíš ze zbraně na dálku, stejně jako obratnost boji na blízko, ty vole. Mířením si zlepšuješ, tak počkat. Lstivost. Určuje, na kolik si mazaný a vychytralý. Smlouvat s kupci. Ne, já dám rychlost. To si píš, počkat, já můžu koupit ještě jednu rychlost. Nemůžu. Tak, a co tady do vůle? Útočná fyzická magická moc. Mana. Takže bych měl víc many. Tady bych měl útočný a to je ta ohnivá koule. Blesk na dvojku. To ne. Dobrý, snad teda se nic neposralo. Tak, zatím to nechám takhle bejt. Tak. Nevím, počkat, co bych tady mohl, doprovod kupců, jeskyně a soutěž v zabíjení hobů. Očistí sadařství od hobů, doprovod kupců. No, zatím nic, já to teda tady zkusím uložit. Doufám, že se mi to tady do jednosti hrdina, ale hovno hrdina, tady nastavení, uložit. Uložit, asi tuhle tu zkusíme. OK. A příště. Tak, když teda návrat do hry. Nastavení. Konec. Ano. Tak, a teď se podívám, jak to teda je. Takže tady máme flirtování a sňatek. Ha, se líbíš. Tím větší. Ne. To znamená, že... Přesnost. Jo. Dobrý, takže vypadá to, že jo, ale nevím. Já nevím, jestli... Tak, a tady bych měl mít teda ty tři úkoly. Dobrý, na to se podíváme příště. Díky moc, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.